pomoct. Jsou tam, co se stalo? Velký klaun, jeden má červenou masku. A za to nemůžeš tam koukat, pojďte nám koukat. Tady dále doleva. My jsme viděli děti, jak nás mávali. To jsou... Dobrý den. Tady tam neohrožujete nějaký děti. Co nám tomu řeknete? Nikoho neohrožujeme. My si tady sedíme. Ale jsou to oni? Ano. Proč máte na hlavě tu masku? My se chystáme jít, tady karneval bude. My jsme s nožem nic nedělali, ale tak... A jak to ty děti víš, že ten nůž máte u sebe? Jako ty děti jsou jasnovici? Já jsem žádný nůž neviděli, třeba to viděli, když jsme třeba, že ten nůž třeba použil nějak. Vy jste si tady třeba loupali pomeranč, že jo? Tak jako prostě jenom jsme prostě zábavu udělali, měli jsme klaunský masky, oni se smáli, jo, že to je sranda. A vy jste nám před chvilkou tvrdil, že žádný nůž a žádnou zbraň u sebe nemáte. A tak to nepovažuji za zbraň. Jo, nůž není zbraň. A co považujete za zbraň? Pistoli třeba. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. Pan tady bude sedět, slíbil, že se nebude hýbat. Masky, vždyť klauni v cirkuse, ne? Hlídka odveze jednoho, hlídka odveze druhého, vy tady se mnou počkáte, jakmile hlídka odveze, zavolám vašim rodičům, aby si pro vás přišli a domluvím se, abyste přišli zítra všichni. No? Kecaj, že to se... Run. Když vás tady připoutáme. Čím více budete mít, tím to bude horší pro vás. Nazdar lidi, tady Tomixfy, je to tu. Konečně po dlouhé době se mi podařilo uploadnout video na YouTube. Nebyl vůbec čas, protože chodím na těžkou a takzvaně prestižní střední školu. Konečně přišlo trochu volného času, kdy se věnovat videí. Je pravda, že videa nevycházela aktivně. Chci udělat změnu a vrátit se s jiným stylem a povedlo se mi to. Co se týče tohohle videa, tak je to pouze nahrané a tím pádem, jak jste si mohli všimnout, ano, vystupoval tam Porty. Chci vás o něco poprosit. Nepište Portimu, že je to debil nebo idiot, protože utíká před policií. Je to nahraný a v reálném životě by to neudělal. Byl bych rád, kdybyste to pochopili a respektovali. To je vše, co jsem chtěl říct a určitě nezapomeňte dát odběr a like. Já se s vámi loučím.